No, musím říct, že zatím to jsou velice zajímavé hry. Máme Ragnos Return a skrajovací zemičku, takže necháme. Synkopy, to je v pohodě. Oponent nechal Vanlander. Wow. Samozřejmě, že může si to dovolit proti tomu deku, protože vlastně nemáme žádný early tlak na to, aby jsme ho nějak vytrestali. No a starý dobrý je Life Vein Zombie Beatdown. Wow, tak to byl hodně greedy keep od soupeře. Vůbec nechápu, proč to udělal. Myslím si, že si dáme Read the Bones, protože proč ne? Potřebujeme najít třeba ještě něco, co by zrychlilo clock. A on, když lízne druhou zemi, tak stejně nic nezahraje. Ralzarek se mi zdá v pořádku. No, možná si i zahrajeme. Určitě si dáme útok, o tom žádná. Asi se kousnem za dva, aby jsme si nechali na... No, nebudem se kousat za dva, stejně mu nechcem nic kantrovat. Tak co, líznul zem. Když lízne zem, tak si dá divinaci a bude dost v pohodě, ale zem nelíznul. Nevidím tam counter, takže si pak budeme moct dát eventuálně i ten Rakdos Return. Jasný. A možná, že je teď prostě lepší začít do něj střílet Ralzarekem, aby jsme urychlili klok. Líznul zemičku, ale nedal si to za dva, aby si dal divinaci, takže si zkusíme dát oportunitku. Myslím, že se vůbec nemusíme starat o synkopejt. Desecration Demon. No, nejsem si úplně jistý, jestli ho chcem vyjíždět, ale asi jo. Tak nějak nám to spadlo. No, myslím si, že s tím, co máme, bychom to stejně zvládli.
Když teda absolutně nechápu, proč oponent kýpnul ten One Lander.